Krásné ráno, tak já se tak trošku přidám k tématu, protože podle mě by výprask zasloužilo současné počasí. Noc totiž přinesla opět na několik míst v naší republice deště a rozvodněné řeky. Na třetím stupni je Směda a Jiřice na Liberecku. Stoupla i Kamenice v Plavech na Jablonecku. Třetího stupně dosáhla kolem čtvrté hodiny ráno také Divoká Orlice v Orlických horách a Morava v Jeseníkách. Bohužel tak pokračují dramatické události z včerejšího dne. A déšť má zřejmě podíl i na noční tragické nehodě, která se stala u Horního Benešova na Bruntálsku. Skončila bohužel smrtí dvou mladých lidí. 20-letý řidič pick-upu dostal na mokré vozovce smyk a čelně se srazil s kamionem. Spolu s 16-letou spolujezdkyní nehodu nepřežil. V Praze pod Vyšehradem se ve čtvrtek večer sesunulo asi 30 metrů zřejmě podmáčené opěrné zdi. Statik nechal uzavřít ulici u Podolského sanatoria. Některé části Spojených států sužují naopak extrémní vedra. Už mají na svědomí přes 20 životů. Už tak nepříznivá situace se může ještě zhoršit. Designéři po celém světě se předhánějí, jak zatraktivnit hotely. Ve Švédsku se jim podařilo proměnit bláznivou představu v realitu. Vysoko ve větvích borovic postavili luxusní hotel, do kterého se hrnou lidé z celého světa. Přespání v něm ale něco stojí. A ještě na chvíli otevřeme sportovní noviny. Týden před začátkem Gambrinus ligy zajímá všechny zejména jedna otázka. Za koho bude hrát Tomáš Hřebka? Ten už ve Spartě nemá zdaleka jisté místo, a tak se začalo mluvit o jeho přestupu do Jablonce. Na Tour de France se stoupalo na nejvyšší kopce letošního ročníku a překvapivě se nedařilo největšímu favoritovi. Alberto Contador po dojezdu přiznal, že vyhrát Tour už je pro něj nemožné. Zprávy, jak už jsem na začátku říkala, to současné počasí by tak trochu dostalo, zasloužilo dostat na zadek. Jestli se polepší, tak to už by měla vědět Radunka, která má pro nás předpověď. Já ji předávám slovo. Krásné ráno, vítejte u zpráv na Egypt a teplo si ještě chvíli budete muset počkat. Já mám pro vás totiž bohužel zimu a déšť. I noc totiž přinesla na několika místech České republiky deště a rozvodněné řeky. Na třetím stupni je Směda a Jiřice na Liberecku. Stoupla i Kamenice v Plavech na Jablonecku. Třetího stupně pak dosáhla kolem čtvrté hodiny ráno také Divoká Orlice v Orlických horách a Morava v Jeseníkách. Bohužel nám stále pokračují dramatické události z včerejšího dne. Policejní inspekci se podařilo zadržet policistu, který je podezřelý z pohlavního zneužívání a z výroby dětské pornografie. Policista z Loun se prostřednictvím sociálních sítí na internetu seznamoval a následně scházel s nezletilými dívkami. No a teď mám pro vás jednu velkou záhadu. Řeší v bývalém vojenském prostoru v Milovicích. Z ničeho nic se tam před jedním z bývalých vojenských objektů objevila obří ledová koule. Úřady exhumovaly tělo nacisty Rudolfa Hesse, který byl pohřben v Bavorsku. Jeho ostatky chtějí spálit a rozptýlit do moře. Důvodem je fakt, že pravicoví extremisté se u jeho hrobu každoročně scházeli v den Hessova úmrtí, tedy 17. srpna. A pojďme ještě na sport. Jablonec v pohodě postoupil do třetího předkola Evropské ligy. S albánským týmem neměli Severočeši problém a soupeře smetli 5-1. Pod tatranskými můstky tvrdě pracuje na kondici Petra Kvitová. Wimbledonská šampionka ale stále řeší stejný problém. Trápí ji zranění stehenního svalu. Tak to je ode mě vše. A jak už vám Radka před zprávami slibovala, prozradí vám, jak to vypadá na našich silnicích. Radko, je to tvoje. Krásné ráno, já vás v rovných 8 hodin vítám u dalších zpráv. Na řadě míst naší republiky mají za sebou lidé neklidnou noc. Ta totiž přinesla na několika místech deště a opět rozvodněné řeky. Na třetím stupni je Směda a Jiřice na Liberecku. Stoupla i Kamenice v Plavech na Jablonecku. Třetího stupně dosáhla kolem čtvrté hodiny ráno také Divoká Orlice v Orlických horách a Morava v Jeseníkách. A bohužel tak stále pokračují dramatické události ze včerejšího dne. Déšť má zřejmě podíl i na noční tragické nehodě, která se stala u Horního Benešova na Bruntálsku. Skončila bohužel smrtí dvou mladých lidí. 20-letý řidič pick-upu dostala na mokré vozovce smyk a čelně se střetl s kamionem. Spolu s 16-letou spolujezdkyní nehodu nepřežil. Designéři po celém světě se předvádějí, jak zatraktivnit hotely. Ve Švédsku se jim podařilo proměnit bláznivou představu v realitu. Vysoko ve větvích borovic postavili luxusní hotel, do kterého se hrnou lidé z celého světa. Ale přespání v něm něco stojí. Já se dívám už do scénáře, co nás ve snídaní ještě čeká. Budeme si povídat o Egyptě s panem doktorem Koláčným. Tak si to rozhodně nenechte ujít. A já myslím, že má pro nás spoustu zajímavých věcí. No a já vám k tomu přeji nádherné ráno.
Tak to je ode mě už úplně vše. To byly poslední ranní televizní noviny. Naše štáby jsou samozřejmě ale v terénu dál. Já vám prozradím například to, že povodně se nám pomalinku přesouvají na Moravu. Náš reportér momentálně zjišťuje okolnosti okolo evakuace například dětského tábora dalšího. No a my vám k tomu bližší informace přineseme v odpoledních televizních novinách, tady v rovných 17 hodin. No a já vám přeji nádherný pátek.